No, přiznám se, že jsem hodně překvapený, že teď ty poslední dva dny to nabralo takový správný směr, si myslím, když jsem ani já nevěřil, že to takhle dopadne vzhledem mý vlastně smlouvě na Dukle. Nicméně musím tady poděkovat určitě majitelům, panu Tvrdíkovi a panu Pauknerovi, který vedli jednání korektní a spělo to k tomu mýmu uvolnění. A proto jsem tady, takže samozřejmě já jsem rád, protože je to pro mě velká čest vrátit se do tak slavného klubu. Jo, je už to pěkná řádka let, když jsem vlastně tady byl naposledy, ale prostě pořád ten vztah tam je. A navíc Slávie, dnešní Slávie má obrovské ambice a to se mi líbí a jsem rád, že mohu být připraven. No tak v podstatě to byla zrovna revoluce 89. rok, kdy prvně mě Slavě udělala laso. Byl tady ještě Ivan Lubas a Vlasta Petržel byl trenér, takže za mnou byli v Chebu a já v první chvíli jsem říkal, jo, to už pomalu budu končit, takže jsem říkal, budu v Chebu a s rodinou a tak dále. A díky tomu přestupu, který se udál potom za půl roku v roce 90, jsem v podstatě odstartoval tu kariéru mojí, ať už hráčkou, kdy ještě jsem vlastně tady hrál asi celých 5 let a byl jsem pak ještě v Drnovicích na Žižkově a v neposlední řadě teď ta úspěšná trenérská kariéra, takže díky Slavii vlastně jsem tam, kde jsem. Tak určitá symbolika tam asi je. Nevím, samozřejmě tenkrát zažil jsem tady i tu dobu takovou tu chučí a potom po příchodu pana Korbela to bylo taky velký hvězdy sem přicházeli a tak dále. Nicméně to první místo, které jsme chtěli dosáhnout, na co jsme dosáhli, teda co jsem tady byl, tak já věřím, že nechci prostě říkat, že hned první místo v tomhle roce určitě by Slavie se měla mít ty ambice postupně v nějakém tom časovém horizontu myslet na takové příčky. Tak já si myslím, že ta fotbalová rodina u nás je malá a víme každý o každém všechno, ty jeho vlastnosti, jo, a tak dále. Slabé stránky, silné stránky a charakterové stránky hlavně, takže a když se k tomu přidá, si myslím, v mým provedení, když se k tomu přidá třeba ty úspěchy, teď, které jsme dosáhli, samozřejmě já spolu s týmem svým a i vlastně ty hráči, který vlastně se o to taky zasloužili, ať už to bylo v Liberci nebo v Jablonci, tak to bylo, když se to dá dohromady, si myslím, takže to úplně není. Navíc ještě jsem v té roli, nebo byl jsem tady ve Slavii nějakou dobu, byl, tak si myslím, že to není úplně od věci, že Slávie sáhla jakoby po mně. Tím se samozřejmě nechci chlubit, ale nakonec o tom mluvil i pan Tvrdík, který vlastně, když se podíval na to misivíčko, tak to tam viděl a takový priority chtěl na tom budoucím trenérovi Slávie. Já myslím, že jo, že samozřejmě vždycky to záleží, kde tu práci člověk dělá. Když jsem byl na Kladně, když jsem byl v Budějcích, tak víceméně ty mužstva tam byly jako i skromnější, tak se hrálo spíš na tom spodku tabulky. V Liberci už vlastně ty měli vždycky ty ambice taky velmi vysoký, i když to bylo překvapení, že jsme získali tenkrát ten titul 2011, 2012. No, v neposlední řadě v Jablonci to bylo podobné, tam pan Pelta vyhlásil Galacticos a taky ten první rok se nám to hodně dařilo. A chyběl kousek, myslím, tak se došli ještě dál. Nicméně ještě potom jsme absolvovali Evropskou ligu, ať už to byla Kodaň, přes kterou jsme sem začem přešli, nebo vyrovnaný zápasy s Ajaxem, kdy chyběl kousek, penalta neproměněna a mohli jsme jít dál taky. Takže
A tady Slávě teď v této chvíli ve Slávě si myslím, že ještě ty ambice jsou ještě vyšší a tím bych nechtěl říct, že okamžitě prostě přijde nový trenér a bude to sypat z rukávu a bude se dařit, takhle to určitě nefunguje. Prostě tady to musí fungovat napříč celým klubem, ať už vedení, realizační tým, kluci kolem toho týmu, co se o ně starají, všichni lidi v klubu prostě, jo, včetně samozřejmě toho týmu, takže to, pokud to bude fungovat dohromady, tak si myslím, že na ten úspěch můžeme pomyslet. Není to o tom, že přijde šilhavý a máme ambice hrát titul, takže samozřejmě se to pěkně říká, ale pak hůř provádí, ale pokud se ty síly spojí v toho týmu, jako celého klubu, tak si věřím, že se to může podařit. No tak všude ho vzpomínám samozřejmě, že ten mi asi dal nejvíc, protože už jako hráčem si mě vzal do Drnovic, takže jsem tam už jsme se poznali, pak vlastně v 21. jako postaršenej jsem s ním byl taky, no a pak, když se stal trenérem reprezentace, tak vlastně si mě vybral jako jedno z asistentů. Obrovská škola, nejenom pana Bricknera, ale i toho týmu, který zvláště v tom začátku, kdy tam hráli takový hráči jako Nedvěd, Poborský, Šmicer, prostě Galásek a Koller a tak dále. Tak to bylo úžasný, jako to byla pohádka, jo. To byli všichni fotbalisti jako hrom a to na to nezapomenu a to bylo hodně, hodně poučení. Pak jsem samozřejmě absolvoval i taky nějaký ligy mistrů, nebo teďko, jako co by vlastně teďko trenér v Liberci i v Jablonci Evropské ligy a to je nádherný pocit, když tam slyšíte tu hudbu toho, ty ligy mistrů nebo ruské ligy, tak si člověk uvědomí, proč to dělá a kvůli čemu. Takže chtěl bych to zažít, přiznám se jako i tady teď ve Slavii a přál bych to všem tady v Slavii. Tak přiznám se, že bylo to trošku takový rozhádan, protože kluci jsou na nároďáku, někteří jsou zranění, jako docela jako ten kádr byl nekompletní, bylo v podstatě 12 kluků, takže to bylo docela málo. Nicméně scháním každý informace od kohokoliv, takže kluci, tady asistenti, co byli, nebo i hráči, tak jsme se už stačili prostě vyměnit pár informací, protože v podstatě v neděli už hrajeme na Ostrov. Budeme čekat na kluky ještě z reprezentace, který mají dorazit. A dneska to bylo ještě tak na půl, to vedení tréninku, zítra už to půjde prostě normálně, jak to má být. Byť nebudeme kompletní, jo, ale už to prostě pojede a už to budeme, takže já věřím, že se nám to podaří dát co nejrychleji dohromady a že to bude šlapat. A tak je to úžasný, jako musím říct, když jsem dneska viděl to zázemí kabin, tak to tady mě vyrazilo dech, já jsem se přiznám, jsem tady nebyl nikdy v kabině Slavie. Naposledy před těma 22 lety a opravdu mě to překvapilo, je to úžasný a i ten stánek jako stadion, jako fotbalový je skvělý, takže to všechno prostě hraje pro to, aby prostě tady se hrál dobrý fotbal a aby tady byly poháry a aby lidi chodili a tak to bych si přál. No tak, co si pamatuju, samozřejmě byly taky doby, kdy chodilo víc lidí, někdy míň, teď si myslím, že těch lidí chodí poměrně dost, i když věřím, že by mohlo ještě víc nalákat ty lidi. Samozřejmě náš fanoušek je trošku někdy takový, že přijde s úspěchem, když přijdou ty další, co nechodí teďko, takže chci věřit tomu, že je sem nalákám i touhletou cestou. No tak přiznám se, že teďko ještě ani ten toho soupeře, byť jsme s ním z Duklou už hráli, prohráli jsme s nima doma 1-0, tak teď spíš prostě si hledíme tady našeho mužstva, jo, aby jsme věděli vůbec, jak zdravotní stav, s kým můžeme počítat, s kým ne, teď čekáme na ty návraty, tak je to teďko takový jako, je to složitější, jo, se přiznám, nicméně si s tím musíme poradit a samozřejmě se na zápas těším a pevně věřím, že to zvládneme. Ale tak to si budeme rozumět, já jsem stejného ražení jako Standa, myslím, takže jako je to,
férový kluk, skvělý kluk a myslím si, že velmi dobře pracuje a žije na Slávii, žije ze Slávii, takže já si myslím, že se budeme doplňovat a budeme jako motivací pro ty kluky v té kabině.